Tak a ešte raz Landstroll. Na jednej strane zázrak a tu bude možno prapríčina toho trápenia Nika Hulkenberga. Je zajímavé, co se tady stalo, protože to nevypadalo nějaký velce. Dostal dost města. Tak. A krásné brzdy teraz od Lewisa Hamiltona versus Max Verstappen. Nie je to čisté a v štroku je Charles Leclerc. Pojďme se pozrieť. Áno, Richard mal pravdu. Juj, ale tak tam Oscar Piastri z vonkajšej strany a pozor, tam bol kopanec. A ešte raz sa pozrieme na tú chybu Magnusena, no tak ale... Hamilton a takmer kolízia, bol to Gasly a predsa len, predsa len! Áno. Uú, tak to bola strašná rana. Tak to bola strašná rana, za ktorú by som... Čakal som, ako som hovoril, takisto Logan Sargeant nedobrzdený. A zostrelil takto. A samozřejmě se nám trošku zamíchalo pole na základě toho safety caru. Tak to byla jazdecká chyba Nika de Vriesa. No jsem překvapený, zatiaľ, tak predsa len. Úplně na chvoste štartového pola a... A pozor! Carlos Sainz to tam pustil a poškodil si predné krídlo. Koukněme se, co Carlos Sainz to vzal rovně. No nevzal. On tam doklouzal bokem. Neuvěřitelné. Co Stroll, protože ten tam byl zaparkovaný před tunelem. Aha, on zabudol zatočit. A dobře oplieskal. Myslím, že toto je definitiva pro jeho Aston. Už světí na lifetimingu, že stojí. No, pomaličku, úplně pomaličku. A stejně to nevyšlo. Bác! Norris opatrnější na brzdách a toto tu si všimnite. To auto je poškozený jak vepředu, tak vzadu. Rásk cez obrubník. Tak dva kohouti si tam nedali priestor a ďalší kontakt. Tu bol zase Yuki pomerne ambiciózny. A bylo to právě to levé přední kolo, kde mu chybělo. Tohle asi bylo hodně zbytečný. Tak pardon. Dobre, sorry Alpin, to bolo ale divoké. Cez šikanu. No. Je smůla, stačí asi. No, viděli jsme to v štúdiu viackrát, no. Prás. So Oscarem Piastrim, že by se tam... Někde potkal, to nevypadá. To bylo hodně zvláštní teda. Tak kdyby tam byl nějaký problém. No a Checo Pérez v brzdnom bodě do prvej zákruty. Viděli jsme to velakrát i v tréninkoch. Dokonce Piru. Ani jiné série by si netrúfli. Yuki. On bude vedle Joe'a, ne? Ještě jsem chtěl říct, protože to je... potom to bylo. Tam potom byl Bottas. A ta nájezdová rychlost byla šílená. Pozri, aj Lewis Hamilton vo velkých problémoch. A tady je právě ten interní souboj. Ale dobrozdia to tam, kolizia mezi Piastrym a Hamiltonom. A to jsou přesně ty momenty. Hlavně by to Logan Sargeant neměl dělat, tedy pokračovat v jízdě na dráze s takhle pochroumaným autem. Ano, šup, no. Han to prostě Russell udělal víc než... Měli to... To prásk. Perez to tam opět pustil! To, co incident vykali. Medzi... Přijel sa tam nabrať za všetky tri vona posty! Kolízia Mercedesov! Leclerc v prvních zatáčkách závodu v Austinu. Zatáčky bude chtít najíždět z prvního místa, ale pozor! Tohle se dalo trošku očekávat, to snad není možné! Právě, že to bylo, jak když se zlomilo zavěšení, úplně zvláštní nehoda, tam kličkuje Sainz na rovince. No a znovu souboj, kontakt opět! A Yuki Tsunoda v hodinách dokonce po kolizi s Oscarem Piastri. Tam to vyplo, v podstatě ten motor vypnul. Jde rovně. Aha, tak to vypadá, že Kevin Magnussen zavřel Nika Hulkenberga. Prásk, bum. Verstappen se skorými brzdami! Velmi široký, dokáže to Russell vzadu, nehoda! Už u Alpinu, že oni opravdu to auto poskočilo u Alpinu a jeden z Alpinů měl problém vůbec pokračovat, že to jen tak pochytal. Pravděpodobně s Oscarem Piastrym. Ano, dali si ju tam. Verstappen vyzývá Georgea Russella, kontakt! Norris ho viděl a kontakt!